Zkusil najít Zaťoviče, potoučem ještě spěchá Plekanec, který byl faulován, což dvě vteřiny a dvě desetiny před koncem prodloužení přinese ještě tuto šarvátku v rohu mezi Plekancem a Šídlíkem. Kde se tam snaží roztrhnout od sebe dva čárový rozhodčí, tak raději toho nechali a vypadá to na pěstný souboj mezi Plekancem a Šídlíkem. Plekanec v jisté nevýhodě, protože má stažený dres přes hlavu a nemůže tak úplně operovat rukama tak, jak by chtěl. Ale zatím se celkem drží proti Šídlíkovi a už je od sebe přijeli roztrhnout. Čárový rozhodčí. Že by tam dostal do obličeje, tady vidíme to držení, kterým zastavil Plekance. A pak už začala ta výměna názorů. A Petr Šídlík tam obdržel rukavicí od Plekance.